Jedného dne by na mě 60, ale vypadal pořád na 40. V ústavu pro chromé. Krásné ráno. Dobré ráno, pane Gensere. Říkal doktor. To byla reakce Richarda Gensere. Jelikož bylo ráno, Richard vyskočil a začal hned prohánět sestřičky. Sestry, které se dívaly na mužlávné, Richard uvodil. Se říkali, já myslím, že už se mu zase něco zdá. Tak to snad aspoň pro Boha oblečeme. Vyneseme takhle na ulici jako včera. Vynesli ho na ulici a turisté obdivně obdivovali jeho nahé tělo. My si ho fotili. Byli nadšení. Primář se vykonil z okna, volal: sestry, nedávejte mi ho tam, lidi včera ukradli cikoši a půl ví, co jste dělali. Sestry ho tedy zavlekli zpět do ústavu. Ho oblíkli do krásný dívčí šaty. Richard si utáhl oba culíčky, vyběhl před ten barák, kde už dlouho byl. A co kopka, opět včerejší skupina cíká. Můj dýno je to dýno. Řekuje staršinovici. Vdáme tě tu holku. Že si dělal vzít, co chceš. A Keňa volá, ano, ano. První volal ano, ale hned na to křičel, ne, ne, ne. Křičel, co křičel, jeho děkot se ozýval na míle, ta.